reakci na Jacka Doertyho, nebo jak se jmenuje. Vie někdo z vás, kdo je Jack Doherty? Protože Doherty. To je strašný pískot, čo sa děje. Je to hrozný kokot. Ježiš, ano, bohužel. Ten, čo nabúral Lambo, McLaren, no. McLaren. Šoferovanie je môj pe... Kam tenhle človek je v překladu šašek, kam ten Jack Doherty. To je prostě neuvěřitelný šašek. No. Hoši, dobré. Totiž to Jack Doherty od nejakých, ja neviem, koľko mal rokov, 12 alebo koľko, tak točil YouTube videa také neškodné pranky. Hej, že deň po Halloweene tak išiel... No ja neviem, si tomu řekne, tak ja to řeknu to, on točil už neškodný pranky. Ale pak mu sláva začala líst extra na, jako to, na mozek a začal prostě točit pranky, které hrozně škodily vlastně jako lidem. A vlastně jako on každým rokem tak byl větší a větší čurák, tak to jako, na, jako už skoro na maximum, ale on jako dokáže být ještě větší čurák, tohle jako tak jako mezi ještě. Trikor tritovať a myslel si, že někoho prankne do toho, že hej, mu dá sladkosti a takéto blbosti. Zistil časom, tým jak robil pranky, že čím viacej pushuje tie pranky, tak tým vlastně viac views má. No, no, přesně. Prankách. A časom po niekoľkých rokoch začal robiť fakt jako také sračky, že skončil doktor... To je to, o čem jsem mluvil, že jo. Ale taky zase nemyslím, to řekne, omlouvám se na to, že tak ho přerušuju, ale jak mluvil byl u toho doktora Phila, tak ho přerušoval, takže nakonec ho tam tuď vyhodili. To byl extrém, ty kokot. New luxury car without permission. No proste skončil takto u doktora Phila, ktorý mu zase znova klasicky chcel vyplachnúť žalúdok a pozrite sa na jeho super reakciu na to, keď pustili tento jeho super prank. Tedy už je reakčník Stanka Tevla? Ja som býval. A nás tak moc. Mám na kanále 5 reakcií. Nebo kolik. Ja som na... Mám 3 na Šopohlik a dal a 2 na Fizzyho. A pak vlastne 1 na Clash of the Stars, no. A mňa to baví na takovýhle videa reagovať. Mňa to baví. That was great. You popped me like 3 times. I think that was great content. I deserve that. Takže máme tu na ďalší trošku taký príklad toho, ako... No proste ten človek je extrémne mletý kokot. Ne. Proste takhle si to inak říct nedá. Jako leze mu sláva na hlavu. A doufám, že tam pak budou vidieť i příklady toho, co on jako dělá. Ještě... pak jako, to, co on začal dělat za ten content, jakmile proste byl dospělý a měl svoje security a tohle všechno. Ako niekto má radšej content ako zbytok fungovania sveta. A ďalej takto vlastne takýmto dosť otrávnym spôsobom. Fizzy based? Áno, áno. Vlastne vzbudzovania nejakej agresie na verejnosti začal robiť content aj na livestreamoch na Instagrame, ale primárne na platforme Kick. Hej, všetci vieme, čo je Kick. Riešili sme to tu niekoľkokrát na tomto kanále, dokonca som skúsil Kick. On vlastne dostal ban. To tam asi také řekne, omlouvám se ještě jednou, ale nevím, jestli to je permaban, nebo ne, neví to někdo, já totiž ne, ale myslím, že to není permaban, jako jakož asi Kiku vydělává nějaký peníze. Chcel som robiť nejaké porovnanie všetkých platform, ale Kik je vlastne neregulovaný Twitch s lepším katom pre kreatorov. Čiže no, vlastne true. Funguje tak, že ľudia true. Tam ragebaitujú a clip farmia veci, čo by neprešli na iných platformách. Čiže tá platforma není najzdravšia na tom, čo sa týka contentu, obzvlášť zahraničí. V CZSK čo som... Viem, že Kik za mne je ako ešte nerozvinutá platforma. Je tam, neviem, koľko tam ľudí, ale věřím, že tam je ešte málo. A z hlediska jako těch novějších streamů se tam za mě nevyplatí streamovat. Navíc já mám pocit, že lidi, kteří mají třeba, nevím, rozbudovanou nějakou jako větší trošku jako komunitu třeba na Twitchi nebo na YouTube a jdou streamovat na Kick, tak to dělají jenom kvůli těm penězům. Jenom kvůli tomu, kámo, že dostali 90% místo 50, kámo, z těch subů. Takže za mě vlastně většina lidí, kteří tam šli prostě streamovat s tím, že už měli vytvořenou komunitu, tak to fakt dělají jenom kvůli prachu. A ne kvůli tomu, že to je prostě nová, lepší platforma prostě. Je to prakticky stejný jako Twitch, jak to řekl Daklok, akorát tam máš větší cut. Takže to prostě všechno dělají kvůli penězům, jestli přejdou z Twitche na Kick a mají prostě jako už rozbudovanou velkou komunitu na Twitchi. Co jsem si všiml, tak iba vlastně tam chodí ľudia pre lepší cut a pre lepší deal, než mají na Twitchi, čo je pochopitelné v CZSK Twitch, jakože ty peněžky neponukne také lukrativné jako ten Kick, len... Potom máte v čete iba N-wordy a B-wordy. To je taký tu. Toto je napríklad jeden zo skvelých takých úryvkov. Jo, áno, áno, tohle je úplný top úryvek. Predstaviť jeho content. A dojde bodyguard. A vybaví.
Kamo, já vím, že by se to lidem přát nemělo, ale řeknu to trošku v jiném slova smyslu. Já fakt doufám, že tenhle člověk takovýmhle má jako takovýmhle jako stylem takovýhleho pranku, tak někdy narazí prostě na někoho, kdo buď to je prostě fakt jako nějaký jako profesionální boxer, že fakt jako přepere toho bodyguarda a pak se vrhne tady na Jacka, anebo, dobře, nebudu to říkat, jako na YouTube to dáte, řeknu tady jenom na Twitchi, řeknu to jako potichoučku. Doufám, že on je žil asi v Americe a tam jako s tou legalizací zbraní, tak to je takový jako, že zbraň má každý jako třetí člověk v tom státě, takže doufám, nebo ne, že doufám, ale osmí takovýhlemu člověkovi přeju jenom to, aby na nějaký takovýhleho člověka narazil. Kamo, jako, já nechcem být ten. Já nechcem být ten, čo do tohto bude zase dávat zbytočné emocie, ale on má normálně, že hlavu na one tap. Ako, tak to hezky řečeno. Vo mne sa buduje rage. Hezky řečeno, kámo. Prostě normálne one shot makro, jak Swifty na Pandári. Chápeš? Takýto štýl kontentu si viete predstaviť na jeho kickstreamoch, kde dosť často iba ragebaituje klipy, ktoré sa šíria hore-dole. A dosť často aj proste fejkuje nejaké drámy s inými kickstreamermi. Hej, s FusiTubom dosť často akože klip farmujú iba na silu nejaké hádky a konflikty a tak ďalej, čo tu nechcem ukázať, lebo mi zase dajú čapaky. Má dosť huge YouTube, ktorý má skoro 15 miliónov... Kámo, nevěřím, že takovýhle človeka odebírá 15 miliónov ľudí. Normálne je to neuvěřitelný, že sa tohle deje a nedokáže tomu věřit. Odberateľov, hej, aby ste si nemysleli, lenže na 15 miliónov odberateľov, neviem, či ja... Ale to je pravda vlastně, on si to má 15 milionů, ale jeho zhlednutí jsou fakt jako hrozný. Nemám viac sledované videa ako on. A to preto, že primárne jeho content pochádza z toho Kiku, kde on robí ako tie najväčšie love a najviac tam farmí content, ktorý potom klipuje a dáva na ostatné sociálne siete. Mne zaujíma, ja neviem, jestli on pak pustí to video, ale si ho, mne zaujíma, jestli tam bude vidieť v tom videu, ktorý on natočil s tým, že I Crash My McLaren, jestli tam bude, kámo, vidieť to, jak sa kúkalo toho mobilu. Protože to je, jako, dobře, tak nabodá McLaren, jako, když pršelo, to je to fajn. To se může stát každému, i trošku jako výzkušenějšímu řidičovi, protože prostě když ti prostě uklouzne auto sportovní na dešti, tak pak se to špatně jako s tím, že to je pravděpodobně RVD, to 600 OTčko nebo co on vlastní, tak se to pak špatně jako ovládá a vlastně to smykuje. Ale tady jde právě o to, že on koukal do toho mobilu. K čemu se tam pak ještě asi jako takovou dostane pravděpodobně, nebo určitě spíš. Potom robí nějaké tak jako za mě velmi podprůměrné vlogy. A stalo se toto, hoši a hošky. Jo, jo. No. Tak mu to prostě hodil do smyku. A pak to nebal. Čiže nabural si McLaren počas toho, jak byl na... No, ale je tam třeba 20 jako různých věcí, které on udělal špatně, kámo, a za který já ho extra hejtím. Ale tunak byl někde vidno tachometer, který... Jo, jel tam 70 miles per hour, což, jestli jsem někde slyšel, tak bylo 131, ne, nebo kolik to je, 68 nožů. Někde jsem na to viděl další reakci, jel 68čkou. S tím, že pršelo a s tím to slunce v Americe, tak tam byla povolená rychlost asi okolo 50, takže vlastně on prošel rychlost o 20 miles per hour a ještě k tomu čumil do mobilu, takže jako, co jako... Ukazuje, že jde okolo 70 mil za hodinu, ale ještě to tam vyturuje, jde okolo 68 až 70 něco. V totálnom daždi podotýkám, ano. A v rýchlom pruhu. A tu nám to ešte vyturuje, keď počuješ. Počkaj. Čiže ešte to vypompuje. Dostane sa do šmiku. A bye bye. Bolo to počas kickstreamu, kde on kúkal, počas toho ako v daždi na diaľnici šoferuje, sleduje si chat. Áno? Čiže proste ultra... Sú tu potom zábery, čo neviem, či tunak môžem ukázať na tom streame, kde on sa snaží dostať von. Dojdu ľudia im pomôcť. Break the fucking window. Našťastie sa im nič vážne extra nestalo, takže v poriadku, ako minimálne dobrá reklama na McLaren, že ako udrží ťa nažive pri takejto zrážke, lebo no, ako ište vyšet, čo to bolo. Pak sa tam k tomu ešte dostane, takže ja to nebudem hrdy pokecávať. Čiže keď to ešte vyturoval, môže to byť akože 120-130 pomaly. Lebo ako tam bolo to zrýchlenie, vieš, a ja som nesedel v McLarene, takže neviem, čo to môže znamenať, to vyturovanie, čo tam poslal kár,
Ale mohol ísť kľudne 120, 125, 130, nie? Chápeš? A týpek proste rieši to, aby sa natočil. Týpek za... Ano, taky, taky. Není, že řeší. Vlastně on si pravděpodobně dokázal otevřít, když on je docela slabý tenhle člověk. Tak on si možná jako dokázal otevřít, ale on prostě v jedné ruce držel ten mobil a snažil se jenom jednou rukou. Tak vlastně jednou rukou on se natáčel a žádal tam o pomoc. Přitom vlastně druhou tak držel mobil. Takže tomuhle jako člověku, tak pro ně je důležitější content než jeho vlastní život. To je prostě crazy. Prostě řeší nejvíc to, aby se natočil. Jeho vyťahujú. Podotýkam, že jeho kamoš je stále v tom aute, má rozrazené čelo, len si foťakom, ktorým proste posielal ten záznam na stream, tak si tak k***al proste obočie a normálne si rozsekol obočie. Počkej, tam si k tomu ešte dostanú. Dostávajú von a pozrite sa, čo robí ten jeho kamoš. Môžu byť rádi, že... To je asi, takže ještě jeho kamarád v autě, hej, ale já nevím, jako, kolik se ten kamarád dostal peněz, ale já bych tady potom dle, bych to ukončil. Teď tady, já nevím, jestli to ještě bude, ale já vám to asi řeknu už teď. Nejdřív, teda tady ani nepomáhal, natočil ten McLaren, kamarád jako jeho, tak tomu byl úplně prostě jako v hajzlu, ten jako, tomu bylo úplně jedno, že mu tam prostě krvácí prostě čelo a že ho tam lidi pomáhají, že mu tam lidi pomáhají, aby se dostal ven, jemu to vlastně bylo úplně jedno. Tady jde hlavně o to, že jakmile ho dostanu z toho auta, tak tady to asi nebude vidět na tom YouTube, že on měl rozražený to čelo a místo toho, aby Jack jako něco dělal a nějak mu třeba pomohl, tak se jenom zeptal, jestli to je v pohodě. Samozřejmě, že nebyl, ale ten jeho kamarád mu odpověděl, že je. A on prostě, kámo, dal mu tu kameru jednu, pak mu dal ještě iPhone a řekl, kámo, všechno natáčí, prostě natáčí tohle, natáčí tamto. Takže vlastně jeho kamarád, kámo, prostě krvácí z čela. A on prostě řekl, kámo, ať všechno natáčí, ty kokot. Vyšli prostě z toho v poriadku. No a tam je potom záznam toho... Mega strašká s tým? Táhni do prdele, Miroslave, táhni. Kamoša, ktorý je totálne krvavý a viete, čo robí Jack? Nie, že sadni si a chilluj, je tu nejak záznam, ako on... Teraz ho mám na obrazovke, ako je krvavý, neviem, či to chcem ukazovať kvôli YouTube. No. Ale, ale... Začni si kybritovať, ani nápad. Dobre, to si pustuje na YouTube Kids. Toto asi už môžem, je teraz chrbtom. On má proste takto, vidíte, to je trošku tej červenej a bol teraz dopredu ukazaný. Má takto mu fakt proste z obočia a takto z hlavy mu teče krv po tvári. A ten Jack mu dá kameru, aby ho mohol točiť. Áno, áno. Názor? Čavo, hneď v momente išiel klip. A pak tam ešte extrém další cringe moment, ktorým sa tom za chvíľku dostanú. Chabovať, lebo proste kick brain, hej, urob mi klip rýchlo, lebo kick, teda klipy znamenajú noví ľudia na kick. Hneď shortky, shorty natočil, reelska, more, hneď tiktoky, veci, všetko máme. Všetko ready. A aby toho nebolo málo, aby toho nebolo málo, je z toho aj srdce rvúci vlog. Hell no. Pozrite sa, ja tiež som 12 rokov youtuber a podľa mňa dokumentovať veci je podľa mňa treba, hej? Lebo hej, už nikto nerobí polaroid fotky, ktoré by si dával do fotoalbumu rodinného, hej? Už to robí fakt minimum ľudí a točiť si veci je dôležité. Ale keď máš krvácajúceho kamaráta a zrovna teraz ste mali búračku, zas ako klídek. Najprv sa uistí, že sú všetci v poriadku a vybavené. Pár fotiek pre poisťovňu a hlavne dorieš to, aby ste boli všetci OK. Tam má rozsekaného kamaráta v sanitke, ktorému zašívajú obočie. A onže, at least my Richard Mill are OK. Kámo. Ne, proste ne. Tohle bylo úplne zbytečný, co tady říká. Tohle je jenom zase jeho jako, kámo, ty ten poměr lajků, dislajků, to je crazy. No ale víte, jako, jestli to někomu nedošlo, doufám, že to všem tady došlo, jestli kdo se kouká na tohle video nebo na stream. On prostě jednoduše poflexil tím, že má prostě Richard Mayo prostě hodinky. No to je prostě zoufalej chlap tohle. Just kidding. Jo, a nejlepší je, že, kurva, on má nějaký jako svoje speciální kámo ego nebo něco takovýhleho, ale on prostě z ničeho nic, to nevím, jestli tam bude ten klip toho, ale on prostě z ničeho nic, tak prostě nikdo mu neřekl, aby si sundal triko nebo tak něco, on se prostě sundá triko kámo v dešti, jakož on prostě, on fakt jako, to by honest, má nulový svaly kámo, má nulový bicáky, nulový všechno kámo, vypadá prostě jak čajový pytlík, ty kokot. A vlastně mu se tam prostě sundá triko a proč? Protože má prostě ego, myslíš si, že má hezký svaly, kámo? Nemá, vypadá fakt jako koko.
na Just Kidding pověš len proto, aby si nedostal. Jako pocit, že tady to dá moc ty emoce a že jsem jako na tom moc agresivní, jako, ale to, tohle je jediný člověk, kámo, na celém internetu, který nedokáže prostě takhle nasrat, to je crazy. Jako hate komentárov, já neverím tomu, že on to myslel jako joke. Ne, nemyslím si to. Chápeš, prostě, já by som pochopil, keby si to nějak pofotí a potom opíše tu situaci, rozumíš? Ale takto, jak tam prostě mezi tými pracovníkmi dá to svojmu kamošovi, čo má prostě čelo f***e a čaká na sanitku, to je extrém. Čo mi ho tam zašívajú a on hneď vloguje. On by byl asi víc v ryti z toho, že by se jim rozbila kamera a telefony. Veril by som tomu, fakt. We crashed like 42 miles per hour. Mhm, 42 miles per hour a naposledy na tom zázname bolo 70 mil za hodinu. Potom 70, no. Ej, je to tak, no. Super. Ona nechce byť na videu, povedala, hej? Sledujte, jak ju vyrezali z toho videa, sleduj. Nechce byť na videu inak. Nechcela byť na videu inak. Kamaráde, to je fakt strašné. Proste ja normálne na ňom cítíš. Celá tohle rodina, tak je proste, kámo, odpad celého internetu. Že to fakt... Iba pre content všetko. Ne asi. Všetko, kámo. To je proste Jake Paulovica, keď Jake Paul mal v prime tie vlogy. To je presne to isté. Len to robí jeden typek a ne celý tým. And this car, that shit, I mean, what you have, that's not for that kind of weather. You are lucky, you are alive, Jack. No... Ale... Taky... nevím, koho napadne, že si vzít McLaren do deštivýho počasí je dobrý nápad. Prostě, když už by takhle jako pršel fakt jako takhle hodně, tak si aspoň mohl vzít tu Teslu, kámo. A ne, on si prostě vezme McLaren, ještě jezdí 70 a ještě čumí do mobilu. Nechápu, kámo, jak jeho záporná karma, tak mu dovolila tu buračku přežít prostě. I don't wanna go on your funeral, Jackie. Mm. Please. Chápeš? On toto akože dal do toho videa, že bude farmiť sympatie, no, ale jasne. Ešte aj tá mamka, keby to není jeho mamka, vieš, ako proste, že je debil, ale má ho rada, lebo je to jej syn, tak proste normálne ako výchovná a zároveň je rada, že sa mu nič nestalo. To je fakt ako... Ja, mne je to úplne jasné, že on odovzdal tento footage tomu editorovi, že to je dobre, to tam nechaj. To je dobre, to tam nechaj, to je super na content. To je že nič normálne jedným uchom, no druhým von a najbližšie sa stane niečo podobné znova, lebo to sú klipy, kámo. On zacíti, že má z tohto pol milióna za 3 dní a pôjde to urobiť znova. Ja to mu nové verím. Je na neho moc dobrá. Mala by mu dať nové čapaky a zobrať mu kľúče od všetkých aut a nech je to robil kvôli kamerám, ale je na neho moc dobrá, mala by mu nové zobrať všetky kľúče od auta. A že kým sa proste nespamätá, tak môže ísť do... No, hlavne tento človek, tak mu nedochází jedna vec a to, že to všechno, co on má, tak je primárne díky tý komunite. A on se k tý komunite proste chová hrozne. On se proste nechová k tý komunite, jak by sa človek proste měl chovať. Nebudeš sem to všetko mrdám, kámo, hrozná hra. Vyhrali sme jednu hru, som to rád, ale na odebe mi z toho. Zítra pôjdu klidne. Až obaje, že má 20, je dospelý a bohužiaľ tieto veci robiť ako... Ne, že môže, ale bude robiť, lebo... Dostal permu na kiku, tomu vrátia. Však ho Aiden Ross dával klip, nie? Že za permu 300 permu. Tisíc a vrátim ti kik. No, ale vrátim mu to. No fucking way. Oh my... Čo stojí taký McLaren, hoši? Čo to stojí za peniaze? To asi 4,5, myslím. Tohle, že jo... Ja neviem, ja furt neviem, co to je, ale myslím, že to je 600 OTčko, že jo? To stojí málo, no málo, je to docela hodně jako, ale stojí to jako okolo 4, 5, že jo? To záleží asi ktorý a v akej konfigurácii. Diga Gamer došiel hneď, že 3 milióny kečo. Kámo, čo si mal, robil si si naklady, bo co? No, no nejak tako to stojí, no. Kámo, tá fotka normálne, to proste to mi nehovor. Ja, bože, aj Gamer, si tu v čete. Ja viem, že si, one, že... Držíš sa toho, aby si bol v podstate family friendly content creator, ale povedz mi aj ty, že by si mu dal krompačo Minecraftovým za jedna. Inak ešte niečo k tomu kreší, ako niekto, kto má rád auta? No poď, gamer, poď. A akože tam není moc o čom, lebo on bol proste na telefóne a pridal v daždi. Čiže ja si myslím, že tam nemáme moc čo, ale kľudne daj. Pogooglil som a údajne jeho málo hodnotu $202,000. OK, pokud byl na telefónu, tak není o čem, ale smím o ktorém mluvil, mohol dostať pokud na to opravdu šlapal. Spíše mu to jen sklouzlo a nesrovnal to.
Tohle se ti může stát s jakýmkoliv autem, co má trochu více výkonu nebo širší. O to si tedy promokod, tak koukám. Ty gumy, takže ano, souhlasím s tebou, co jsi říkal. No, takto. Tam prostě bylo veľa faktorů, čo išli wrong. On s telefonom úplná. Nice, on, že pridal v tom extrémnom dažde totálna. A jasné, ja viem, že hydroplaning sa môže stať aj náhodou a omylom. To, ja to chápem, však to sú veci, čo sa stávajú, že dostaneš proste šmík v daždi. Preto máš ako šofér prispôsobiť jazdu týmto podmienkam. A čo najviac eliminovať nepredvídateľné Hej? Ako šofér máš predvídať. Ja už byl na X kurzech smíku driftu. A to je pravda, kámo, ako šofér proste tak. Bys měl jako to, jako vydat trošku ty situace a hlavně prostě, když jsi v 70 se sportákem deši, tak seš nic víc než jen kokot. Z toho nemáš videa, gamer. Okamžitě si daj kukule k Sibiřana, chcem Gamer Cars kanál vidět. Čiže, no Aiden Ross, on vlastní podiel, alebo teda, no, vlastní kus kiku a povedal, že keď chce, aby dostal unban, má mu zaplatit 200 tisíc alebo 300 tisíc dolarů. Yo, Jack, just remember, buddy. Now you're really gonna have to pay me $200,000 if you wanna get a mental kick. I'm just letting you know right now. You wanna get a mental kick? You wanna funnel your OnlyFans girls? You wanna get your shit back? And now you're really gonna have to pay. $300,000. To je hlavně taky jako pravda, že to, že vlastně on si získal peníze tím, že prostě promoval OnlyFans. A on jako měl primárně komunitu, no furt má primárně komunitu z mladších dětí a promovat tímto OFko, tak je prostě, jako nedá se to komentovat. 300k cash if you want to get a mental kick. If not, you're indefinitely suspended. Go to Twitch and get banned. Čo je podľa mňa ako pre kaliber toho, čo on má na Kiku plus YouTube plus všetky ostatné socky, asi není až taký veľký deal. Je to reálne jedno jeho auto. Ale kamo, brajbovanie unbanuje ako crazy na Kiku, no. Ja som za to, aby to bylo v budoucnu třeba ako súčasť autoškoly. No ináč, to by som aj súhlasil reálne. A někde to je, kámo, ale nevím kde, součástí autoškoly, myslím, že v Číně tak to už takhle dělají. No, alebo aspoň v Japonsku, nevím, prostě v nějakém státě už to dělají takhle jako součástí autoškoly, že tam máš ty drifty, testy a vůbec jako testy, jak reaguje to auto na mokrý silnici. Option počas normálneho výcviku v autoškole, že si môžeš požiadať, že chceš aj šmíky, vieš, keď už niekto, vieš, to nechce. Lebo ne každý proste sa chce dobrovoľne vystaviť takej situácii, rozumieš? Dal by som to ale tiež by som to dal. Len zase keby išla 70-ročná babina si robiť nový vodičák, vieš, tak nechceš asi jej toto robiť, lebo ti tam exne, rozumieš? Takže Jack Doherty je proste... Čo ti k tomu mám povedať? Reálne je to proste... Rob niečo za štýl toho, jak ťa učil samuraj, ale že by si sa učil drifty. Tak akoby, viete, aké mám auto, čiže viete asi dobre, že ja, čo sa týka šoferovania, som veľmi basic, takže... Ale ako dal by som si niečo také, to môže byť cool. Z komfortnej zóny trošku vystúpiť a dať si nejakú školu šmiku. Dám si s gamerom a odhalíme ho. Taký je plán. Ja by som takéto drahé auto ani nemohol mať, lebo by som to nikdy nevytiahol z garáže. Viete, čo ja si chcem kúpiť za auto? Keď budem mať dvojmiestnú garáž niekedy v živote náhodou. Konkrétne presne toto auto si kupujem a to ti hovorím a to tu odprisahám na tomto livestreame, že toto auto jedného dňa budem mať v garáži. Ja som pred asi 6 rokmi pozeral, že stál DeLorean 32 tisíc cca euro. A ja že ježiš, jedného dňa, aké budú peňažky, si kúpim. Tak ja som začal to googliť znova, teraz, a už sú raz také drahé. To je f***, kámo. Jak to šlo hore. Okej. To bylo první video, a mám ještě jedno, tak jdem šanc druhý a jdem něco hrát.